Čaute, vítám vás u nového videa na kanále Kila pryč. Já jsem Eva a pomaličku se snažím zhodit víc než 40 kg, abych se dostala z obezity na normální váhu. Tyjo, taky se vám zdá, že ty dny tak hrozně rychle letí. Mně přijde, že v podstatě skoro každý druhý den natáčím shrnující video za minulý týden. Každopádně za ten předchozí týden se toho až tolik nezměnilo. Já mám totiž takový zaběhnutý režim, který se možná mnohým z vás bude zdát nudný. Já totiž pracuji z domu, takže v podstatě celý čas trávím na jednom místě, zavřená doma, ale mě to tak vyhovuje, že nemám žádný kontakt s lidmi a vůbec mi to nevadí. Akorát, že nemám za ten den vůbec žádné kroky. Já totiž ráno vstanu a přejdu akorát z ložnice do obýváku a pak za celý ten den už chodím jenom do koupelny nebo do kuchyně. Takže v tomhle ohledu mám docela nevýhodu oproti lidem, kteří chodí normálně do práce, protože ti automaticky nachodí několik tisíc kroků buď na cestě do práce, anebo v práci a to já vůbec nemám. Takže když se chci nějak hýbat, tak musím vyloženě vynaložit nějakou cílenou snahu a je to o dost složitější. Jak už jsem říkala v minulém videu, tak jsme tenhle týden měli další oslavu narozenin. A pokud se snažíte zhubnout jako já, tak bych vám doporučila předem si domluvit, co za jídlo a za pití bude na tom místě k dispozici. Protože on je potom ve výsledku hodně velký rozdíl, jestli před vás postaví talíř s obrovským smaženým řízkem a kupou hranolek, anebo jestli máte nějaké pečené kuře s rýží nebo s bramborovou kaší. Já jsem si díky tomu potom mohla dát úplně v klidu i ten desert, aniž by to jakkoliv narušilo můj jídelníček a dokonce jsem ani potom neměla žádné velké chutě, že bych pak musela bojovat s tou svojí hlavou, abych si nedávala něco navíc nebo něco nezdravého. Takže komunikace je v tomhle určitě základ a rozhodně stojí za to si ten čas na to vynaložit a domluvit se s ostatníma, protože to pro vás potom ve výsledku bude o mnoho lehčí. I když co se týče jídla, si myslím, že jsem tenhle týden udělala všechno správně, tak v celkovém výsledku na váze se to až tak neodrazilo. A to je jako logické, že každý týden nezhubnete to 1 kilo nebo i víc. Ono, kdyby to tak bylo, tak v podstatě za 3/4 roku mám hotovo a můžu jít o dům dál, ale tak to nefunguje. A právě ty týdny, kdy nezhubnete nic, tak ty jsou docela důležité a právě v nich trénujete tu svoji psychiku a vytrvalost. A je nutné se na to dívat logicky, protože hlavně u holek hrají hodně velkou roli i hormony, menstruační cyklus a tak dál. Takže vy můžete udělat úplně všechno správně a na váze se to vůbec neodrazí. A potom další týden můžete dělat úplně všechno stejně a rázem budete mít dolů 2 kila. Takže i když tenhle týden nemám tak dobré výsledky, jak bych chtěla, tak určitě neplánuju skončit, rozhodně budu pokračovat dál a doufám, že příští týden to přinese nějaké lepší výsledky. Ono, když si to tak vezmete, tak hubnutí je vlastně docela jednoduché. Tam stačí dodržovat pár základních věcí. Jíst zdravé suroviny, zdravá jídla, nepřejídat se, hodně pít, hodně spát a ideálně do toho zapojit i nějakou tu chůzi nebo jiný pohyb. A tím, když budete tady těch pár základních věcí dodržovat a zůstanete v kalorickém deficitu, tak dřív nebo později ty předbytečné kila rozhodně zhodíte. Takže chce to prostě jenom tu vytrvalost a vydržet u toho a být trpělivý, protože to nepůjde přes noc. Bude to chvíli trvat, ale výsledek pak v konečném důsledku určitě bude stát za to. Když už jsem zmínila ten pohyb, tak se musím přiznat, že i tenhle týden jsem ho docela flákala. Já jsem v minulém videu říkala, že bych si chtěla udělat takovou osobní výzvu a každý den ujít aspoň pár kroků, abych to tělo začala trošičku už připravovat na nějakou tu aktivitu. No a ve výsledku jsem nakonec začala až v pátek. Takže pořád lepší než nic, ale rozhodně jsem si dala docela na čas. Mně totiž přijde, že ještě jsem pořád nenašla ten správný rytmus. Jako jídlo je už úplně v pohodě, ale třeba to natáčení a stříhání videí je pro mě pořád velká novinka a ještě se to učím, takže mi to zabírá docela dost času. A ještě do toho samozřejmě musím dělat svoji vlastní práci a kromě toho ještě píšu na jeden seriálový web, kde máme takovou rubriku o novinkách, které vychází, takže se musím dívat na nové seriály a napsat k ním názory. No a tím, že tady trávím tolik času u těch videí, tak jsem si všechno ostatní tak nějak posunula a teď jsem docela ve skluzu. Takže to napřed musím ještě nějak srovnat.
No a to ani nemluvím o tom, že za chvíli tu máme advent a ještě budu chodit k mamce pomáhat péct cukroví, ale tak to je problém budoucnosti, to zatím ještě nemusím řešit. Tak to jsem trošku odbočila, ale teďka už se můžeme jít podívat na to, co jsem tenhle týden měla ve svém jídelníčku. Jak jste mohli teďka vidět z těch fotek, tak tenhle týden jsem jídelníček docela dost obohatila. Jak jsem minule říkala, že neumím nakupovat maso, tak jsem hnedka dostala od přítelové mamky krásný libový kousek i hovězího, i vepřového. Takže hovězí jsem si hnedka udělala v hrnci na pomalém vaření a přidala jsem do toho sladkokyselou omáčku a dala jsem si to z rýží a bylo to úplně výborné. A taky jsem tenhle týden poprvé zkoušela pražmu. Ještě nikdy jsem ji neměla, dala jsem ji normálně do trouby, jenom sůl, citron a tak. A naprosto úžasná byla. Chutnalo to trošku jako kapr, ale s méně kostma. Takže za sebe jsem hrozně spokojená s tím, jak jsem si udělala ten jídelníček tenhle týden pestrý. Pohyb už jsem zmiňovala, tak doufám, že i příští týden si vyhradím aspoň trošku času na to, abych na tom páse strávila třeba aspoň 30 nebo 45 minut. Ta 3/4 hodina mi hodí takových 5 000 kroků, což si myslím, že na začátek pro někoho, kdo se celý rok vůbec nehýbal, je docela dobré. No, taky jsem si říkala, že si tu chůzi trošku ozvláštním a třeba si zapnu živý stream na TikToku, ale zjistila jsem, že tam potřebuju minimálně 1000 odběratelů, abych mohla streamovat živě, takže to ani zdaleka nemám a prozatím mi musí stačit klasická hudba ve sluchátkách. Každopádně, pokud mě ještě nesledujete na TikToku nebo Instagramu, tak vám dolů do popisku videa hodím odkazy na můj profil. Tak jo, a teď už se teda konečně můžeme jít podívat na to, jak jsem tenhle týden dopadla. Zatím má to schazování docela sestupnou tendenci, ale jak už jsem zmínila, tak rozhodně s tím neplánuju po jednom neúspěšném týdnu seknout, zvlášť když jsem celkově spokojená s tím, jak ten týden probíhal. Takže budu dál pokračovat v tom, co jsem si nastavila, dobré jídla, spánek, pohyb, pití a všecko tohle a doufám, že třeba příští týden už mi to přinese nějaký lepší výsledek. Myslím, že jsem řekla všechno, co jsem měla na srdci, takže se s váma loučím, mějte se moc krásně a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Ahoj!